Hezký den, právě začíná pravidelný Opavský expres. Vítejte u něj. Budova společenského domu, který je národní kulturní památkou, projde rekonstrukcí. Projekt Opava podniká vyvrcholil opavským mešapem a na střední škole průmyslové a umělecké se soutěžilo ve skládání modelů z kostek. Budovu knihovny Petra Bezruče čeká velká rekonstrukce. Rozdělena bude do tří etap a v rámci první se tato národní kulturní památka dočká nové střechy, na kterou Opava získala dotaci od Moravskoslezského kraje. Moravskoslezský kraj přispěl 5 miliony korun na opravu střechy společenského domu, kde sídlí knihovna města Opavy. Je totiž ve velmi špatném stavu. Přes zimu tady byla havárie, kdy zateklo, měli jsme vytopený celý internet, měli jsme vytopené toalety. Tahle střecha se teď provizorně opravovala a čekáme teda na velkou rekonstrukci. Ta by měla být hotová koncem příštího roku. Rekonstrukcí střechy národní kulturní památky, ale práce na budově neskončí. Čekají nás ještě další 2 etapy. Druhá etapa by se měla soustředit na obnovu fasády a třetí etapa by posléze měla jít do interiéru, plus by měly probíhat restaurátorské práce na vnějších sochách daného objektu. V současné chvíli je připravováno, předpokládám, že v tuto chvíli již je i vypsáno výběrové řízení na zhotovitele díla, které bude obsahovat opravu střechy a také opravu fasády. Rekonstrukcí prochází i pobočka knihovny města Opavy v Kelešovicích, která je momentálně uzavřena. Díky ní se zlepší zázemí i v pobočce v Kateřinkách. Na podzim bychom měli otevřít novou krásnou moderní pobočku ve vedlejším pavilonu, ale na stejném místě. Regály, které jsou na pobočce v Kelešovicích, se budou stěhovat na pobočku do Kateřinek. A protože jsou novější a modernější, hezčí, takže vlastně díky rekonstrukci v Kelešovicích, kde bude celý interiér nový, moderní, můžeme vylepšit i druhou pobočku v Kateřinkách. Knihovna města Opavy se těší velké oblibě. Loni ji navštívilo jak fyzicky, tak online více než 250 000 čtenářů. A nenabízí jen knihy, ale i výstavy, autorská čtení, besedy a podle zájmu i komentované prohlídky budovy. Momentálně se nacházíme na oddělení pro dospělé čtenáře. K dispozici na celém oddělení máme asi 70 000 svazků. Naši čtenáři nejraději vyhledávají detektivky, romány pro ženy a taky samozřejmě naučnou literaturu. V případě zájmu dělám komentované prohlídky o naší krásné budově. Jedna komentovaná prohlídka nás čeká v měsíci říjnu, bude to 1. října v rámci týdne architektury. V budově národní kulturní památky je nejzajímavější vstupní centrální hala, která je obložena žulou a oplývá krásným vitrážovým stropem. V prvním poschodí pak sál, který byl původně hlavním zasedacím sálem pro hospodářskou komoru, a zdobí ho nádherné okenní vitráže. Opava pomáhá začínajícím podnikatelům. V rámci ročního projektu Opava podniká pro ně uspořádala cyklus 8 workshopů, které je posunuli o kus dál. Vše vyvrcholilo mešapem, kde se ti nejodvážnější představili lidem. Více než 30 jak začínajících, tak podnikatelů, kteří nastartovali svůj biznis, teprve nedávno se zapojili do prvního ročníku projektu Opava podniká. Ten jim pomohl srovnat si myšlenky a vyšperkovat podnikání k prospěchu všech. A když s takovým rohlíčkem odchází od nás, to je to, co mě na tom baví. Opava vždycky se snažila a patřila do té kategorie těch podnikatelských měst a chtěli bychom to i v budoucnu udržovat, tak to je ten důvod, proč jsme se rozhodli tento projekt podporovat a budeme ho podporovat i nadále. A věříme tomu, že se to Opavě časem vrátí, že podnikatelé, kteří tady dneska vzniknou, tak časem budou přínosem pro město Opava. Vše začalo v květnu sérií 8 workshopů. Součástí workshopu bylo nejenom takovéto první seznámení s tím, jak vytvořit kvalitní a životaschopný business plán,
ale v podstatě v průběhu těch 8 setkávání lidé začali vytvářet svoji vlastní komunitu, začali navzájem podporovat své nápady, začali si i myšlenkově dotvářet, v čem by opravdu chtěli podnikat, anebo když to řeknu, vyšperkovávali to, v čem již dneska podnikají, ale třeba nejsou příliš úspěšní. Celý projekt slavnostně ukončil mashup v klubu Art, kde účastníci projektu představili své podnikání. Až tak jednoduché to ale neměli. Na svou prezentaci měl každý z nich pouhé 3 minuty. Poláci poslouchají, když uklízí, řídí, cestují, poslouchají kdekoliv a kdykoliv. Poslouchají pro radost, poslouchají, aby se učili. Já budu prezentovat takovou, řekneme, aplikaci pro výuku češtiny pro cizince. A přesně to je, je to aplikace pro Poláky, protože Opava je moc blízko české hranice a napadlo mě, že by to bylo dobré, aby více Poláků mluvilo česky a například, když Češi jezdí do Biedronky nakupovat, aby neměli problém se domluvit v Polsku. Takže díky mé aplikaci se Poláci naučí mluvit česky a tím Češi nebudou mít problém, když budou v Polsku. Já tu jsem za firmu Maridom, kterou jsem založil ještě s kamarádem a vyrábíme moderní maringotky, takže takové moderní bydlení vlastně v přírodě, kde se s našimi maringotkami budete cítit vlastně jako doma, protože tam budete mít veškerý komfort, máte tam koupelnu, záchod, kuchyň, aj krb a samozřejmě spání, nějaké uložné prostory. Děláme třeba i výsuvnou terasu, která je takový náš tahák pro lidi. Já se tady budu prezentovat s půjčovnou stanu, máme takový projekt, kdy jsme řešili na svou vlastní svatbu nedostatek nějakých hobby stanů, takže tím jsme vlastně rozjeli takové své podnikání a chceme se v tom pořád posouvat, vzdělávat se někde dál. Využili jsme té možnosti tady tohodle, co pořádala Opava, těch workshopů, tak budeme prezentovat tady tenhle svůj projekt. Na projektu Opava spolupracovala se Slezskou univerzitou a okresní hospodářskou komorou. Střední škola průmyslová a umělecká v Opavě už po 11. uspořádala soutěž Stavíš, stavím, stavíme. Nejlepšího odměníme. Určena byla pro základní školy z Opavy a okolí, které se utkaly ve skládání stavebnice Merkuru. 20 základních škol z Opavska se letos zapojilo do soutěže Stavíš, stavím, stavíme, nejlepšího odměníme. Úkolem 3členných týmů bylo co nejrychleji a nejpřesněji poskládat z kostek 2 modely. Letos šlo o nákladní auto a sekačku na trávu. Oni dostanou plánek a v tom plánku je nakreslený výrobek, který mají vyrobit. Jsou vždycky 2 výrobky a mají na to hodinu a 20 minut. Samozřejmě oni to během toho času nesmí stihnout, protože kdyby to všechno stihli, tak my nemáme co hodnotit. Takže my hodnotíme tu rozpracovanost. Děcka to bavilo, viděli jste sami, že byli nadšení a bylo to perfektní atmosféra. Super, akce se povedla pěkně. Vítězem se stali kluci ze základní školy Chuchelná, kteří oba modely sestavili ani ne za hodinu. Jejich velkým plusem bylo, že se na soutěž pečlivě připravili. Byl to výběr z dětí, které chtějí stavět z Merkura a oni opravdu byli proto nadšení, takže domluvili jsme se, vyzkoušeli si nějaký modílek postavit a šlo jim to, tak jsem je vzal. Bylo to těžké se začátku, protože jsme museli se naučit tu základní jako skládání, kde patří šroubky, kde patří určité součástky, ale jak se říká, těžko na cvičišti, lehko na bojišti. Takže bylo to jednoduché. Měli jsme tak půl hodiny náskok, takže jsme v mezičase hráli karty. Takže vy jste to složili jak s náskokem, tak precizně, že jste tam neměli vůbec žádné chyby? Přesně tak. Nejtěžší na tom asi bylo dostat tu matku do těch složitých míst, protože někde jako ani ten klíč, který na to byl udělán, ani tam nešel dát. Takže jako moc jako nám to nešlo do toho dát. No. Nejhorší za mě bylo to utahování, jinak mě to bavilo. Skončili jsme 14 až 15. Nejtěžší bylo asi tam stavit nějaký díle, že nešli do sebe. A ten druhý nákladák, to nám dělal problém. A byla to tady zábava. Šli bychom tady znovu. Výherci soutěže si spořádající střední průmyslové a umělecké školy odnesli nejen sladkou odměnu, ale i hodnotné ceny. Každá z 20 zúčastněných škol pak i velkou merkurovskou stavebnici M5. Tolik dnešní Opavský expres. Další díl nabídneme opět za týden. Hezké prázdninové dny a na viděnou příště.